Vítejte u tématu odpadlé křesťanství. Je to velmi důležité téma, doufám, že si to poslechnete a podělíte se o to. Vy, kteří věříte v Ježíše Krista, víte, že my věřící čekáme na druhý příchod Ježíše Krista, na jeho návrat. A také víte, že když Ježíš přišel poprvé, stala se rozhodující chyba. A to podivné je, že přestože byl Ježíšův příchod oznámen více než 330 proroctvími, tak ti lidé, kteří na něj čekali, ji vlastně nepoznali. Odmítli ho, zavrhli ho a nakonec ukřižovali. A to nebezpečí hrozí také u druhého Ježíšova příchodu, že my, kteří na něj čekáme, máme falešné představy o Ježíši a mýlíme se. A nakonec, až na to dojde, tak nebudeme u toho. A u prvního příchodu to bylo víc než 330 proroctví. Některým ano, bylo složité porozumět, ale některá byla docela jednoduchá, například Micháš 5, verš 1, kde stojí, že se ten král má narodit v Betlémě. No a tak bychom se mohli ptát, když je to tak jasně zapsáno, proč v Betlémě nebyla žádná čekárna. Ta událost byla předpovězena 500 let předtím a ti, kteří čekali, už se na to mohli nějak připravit s nějakými nápisy a bylo by tam velké informační centrum, tam by mohli čekat, ale když Ježíš přišel, tak pro něj nebylo místo ani v hostinci. A když se o tom doslechl Herodes, tak mu bylo řečeno, že se má narodit v Betlémě a on nechal všechny malé děťátka zabít, aby zlikvidoval Ježíše, ale to se mu, jak známo, nepodařilo. Vidíme tady zlobu lidí, ale také nevědomost a ti, kdo měli falešný obraz o Ježíši, tak ji nakonec odmítli a ukřižovali. Podívejte se, musíme si toho všimnout, že jak bude druhý příchod, tak nedojde k tomu, že by to někdo nezaregistroval. V Biblii jasně stojí, že tato událost bude zřetelná pro celou zemi, jako blesk. Ve všech národech to bude zřetelné. Takže tady si nemusíme dělat žádné starosti, Ježíš přijde pro všechny viditelně. Ale důležité je, abys měl v srdci správný postoj. Protože tady jasně stojí, že v posledním čase přijdou velké svody a odpadnutí. V Evangeliu Lukáše v 18. kapitole od verše 8. čteme. Ale nalezne syn člověka víru na zemi, až přijde? Ježíš se tady ptá, budou nějací lidé, kteří budou věřit? No a vy řeknete, no tak počkej, během času tady přece bylo miliony křesťanů. Lidí, kteří se hlásili k Ježíši. Avšak odpadnutí neznamená, že by lidé Ježíše kompletně odmítli, ale že odpadnou od pravdy a zabřednou do omylu. A to stačí a už to samo o sobě je velmi nebezpečné. Chceme se společně podívat na to, co je centrem toho odpadnutí. Existují nejrůznější druhy a způsoby odpadnutí. Ale podívejme se nejdříve na některé stránky předtím, než budeme o této věci přemýšlet, abychom našli, co je společný jmenovatel pro všechna odpadnutí. Bible nám podává zprávu v Matouši v 15. kapitole ve verši 8. Tam Ježíš vyjmenovává jeden způsob, jak je možné se mýlit. Lid tento ctí mě rty, ale srdce jejich je daleko ode mne. Marně mě uctívají, neboť učí naukám, jež jsou jen příkazy lidskými. Jsou tady dva problémy, které jsou i dnes velmi rozšířené. Ten první je učit příkazy lidské. Pokud znáš Biblii a podíváš se na křesťanství, pak tyto lidské příkazy bez problému rozeznáš. Lidé se jich všem velmi pevně drží. Nechtějí od toho upustit. Přestože částečně v Biblii je napsán přesný opak. A tak je člověk zabetonovaný v tradici a drží se pevně rituálu. A má nějakou lojalitu vůči církevní organizaci nebo vůči rodině, přestože je zřejmé, když člověk čte Biblii, že je to proti Bohu.
A ten druhý problém, ctít Boha rty. Tady můžu vždycky znovu poukázat na tyto zajímavé verše ve Starém zákoně, kde Bůh prostřednictvím Ezechiele říká tato slova. Byl bych rád, aby tyto verše byly v křesťanství znovu známé. Podívejte se, tady jde o tu vlnu chválících písniček, písní o lásce, ke cti a slávě Bohu. A tady se píše v knize Ezechiel, kapitola 33, verš 31. Přicházejí k tobě, jako když se schází lid k rokování a sedají si před tebou jako můj lid. Poslouchají tvá slova, ale podle nich nejednají. V ústech mají horoucí slova o tom, co udělají, ale jejich srdce tíhne za jejich mrzkým ziskem. Ty jsi pro ně jako ten, kdo horoucně a krásně zpívá a pěkně hraje. Poslouchají tvá slova, ale vůbec podle nich nejednají. Už tehdy za dob Ezechiele to bylo tak, že lidé zpívali krásné písně Bohu, krásně hráli a zpívali chvály Bohu, ale soud byl už před dveřmi. Protože jednoduše nechtěli žít podle Božího zákona. No a tady toto je také dnes hodně rozšířené. Pozor, já neříkám, že ten, kdo zpívá krásné chvály Pánu Bohu, že odpadnul. To vůbec ne. Ale za chvilku uvidíme, kde je ten problém. Musíme se na to podrobněji podívat. Více nám to přiblíží Evangelium Matouše, kapitola 7. I tam vidíme moderní způsob odpadnutí a toho, jak se lidé mýlí. V Matouši 7. kapitole pravděpodobně znáte tato slova, kde Ježíš říká ve verši 21. Ne každý, kdo mi říká pane, pane, vejde do království nebeského, ale ten, kdo činí vůli mého Otce v nebesích. A to byl také problém i v dobách Ezechiele. Nechtěli konat Boží vůli. Mnozí mi řeknou v onen den, pane, pane, což jsme ve tvém jménu neprorokovali a ve tvém jménu nevymítali zlé duchy a ve tvém jménu neučinili mnoho mocných činů. A tehdy já prohlásím, nikdy jsem vás neznal, jděte ode mne, kdo se dopouštíte nepravosti. Poznámka v němčině, kdo jste bez zákona. Jde o bezzákonnost. Hned se na to podívám blíže, ale tito lidé nechtějí dělat Boží vůli. Ale vy řeknete, tak počkej přece, oni přece dělali Boží vůli. To je přece Boží vůle, abychom Božím jménu prorokovali, abychom v Božím jménu vyháněli zlé duchy. Ano, to všechno je správně, ale nemůže to jít na úkor toho, co je skutečně ve středu a nejdůležitější. Když chybí tady ten střed a to centrum, tak to všechno ostatní je jenom svod. Je to příliš málo. Podívejte se, když se na to podíváme v celkovém kontextu, tak tady říká Ježíš od verše 13. Vejděte těsnou branou. Prostorná je brána a široká cesta, která vede do záhuby a mnoho je těch, kdo tudy vcházejí. A stejně tak i u druhého Ježíšova příchodu. Ježíš říká, dva budou ležet na posteli, jeden bude vzat a druhý zanechán. Dvě budou na poli, jedna bude vzata, druhá bude zanechána. A stejným způsobem to můžeme vidět i tady. Cesta je široká a mnozí po ní kráčí. Střeste se lživých proroků, kteří k vám přicházejí v rouchu ovčím, ale uvnitř jsou draví vlci. To jsou lidé, kteří se vydávají za učitele, kazatele, kazatele probuzení, vedoucí, ale mají problém. Vnitřně nejsou to, co ze sebe navenek dělají. Na jiném místě apoštol Pavel říká, že mají zářivou zbožnost, ale chybí jim Ježíšovy způsoby. Na jiném místě říká, poznají vás po ovoci. Poznají vás po ovoci. Ve verši 20. A tak je poznáte po jejich ovoci. A podle ovoce ducha, které Pavel vyjmenovává v listu Galackým. Lidi, to by měl každý umět nazpaměť, protože když to neumíme zpaměti, jak vůbec můžeme žít?
Galackým 5:22. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Proti tomu se zákon neobrací. Způsoby Kristovi, to je ovoce ducha. Ježíš říká, kdo ve mně zůstává a já v něm, ten přináší hojné ovoce. Lidi bychom měli rozeznávat podle tohoto ovoce, které vychází zevnitř. Není to tak těžké rozeznat pravého křesťana, musíte s ním strávit nějaký čas a pak zjistíte, jak reaguje v určitých situacích. Ale Ježíš tady říká, tito lidé, kteří jsou křesťané navenek, ale vevnitř je ta žádostivost. A hodně takových kazatelů jsem potkal. Jde jim o moc, o peníze, o uznání. Jde jim o kontrolu. Ježíš říká tato slova. Ne každý, kdo mi říká pane, pane, vejde do nebeského království, ale ten, kdo koná vůli mého Otce v nebesích. A lidé říkají, my jsme praktikovali duchovní dary. Konali jsme ve jménu Ježíše Krista. A Ježíš jim říká, odejděte ode mě, kdo pácháte zlo. V němčině, kdo jste bez zákona. Vidíme tady centrum toho problému. Tito lidé, toto křesťanství, a toto svedené křesťanství je bez zákona. A my o tom budeme hlouběji uvažovat. Jedná se o neobrácené křesťanství. O čem je tato bezzákonnost? Nejprve bych vám rád řekl, co říká Bible. Je hodně důležité, abychom se dívali do Bible, protože Bible sama tyto věci vysvětluje. První list Janův, 3. kapitola, verš 4. Každý, kdo páchá hřích, páchá zločin. Vždyť hřích je zločin. V němčině bezzákonnost. Takže bezzákonnost je hřích. A tady je otázka, jestli to víme. Jestli to svedené křesťanství to ví. Ti, kdo jsou zredukováni jenom na tradici, ti, co jsou zredukováni jenom na krásné písničky o lásce, ti, kteří jsou orientováni na divy a zázraky. Víte, že on se ukázal, aby naše hříchy sňal a v něm žádný hřích není? Kdo v něm zůstává, tedy nehřeší, ale kdo hřeší, ten ho neviděl ani nepoznal. Nenechte se nikým oklamat, drazí. A tady je ten svod. V jádru jde o odpuštění hříchů a o obnovení člověka, aby žil v harmonii s Bohem a s jeho zákonem. Ale toto svedené křesťanství nechce o zákonu nic slyšet. A mnozí říkají, když slyší nějaké kázání o zákonu, to je zákonník. Lidi, toto je fatální chyba. Je to zaslepenost, protože oni nedokáží rozlišovat mezi zákonníkem a mezi obráceným křesťanem. A tady dávejte dobře pozor na definici slova zákonník. Zákonník zachovává zákon proto, aby si zasloužil spásu. Ale pravý křesťan ví, že to není cesta ke svatosti. Prostřednictvím Ježíše Krista máme odpuštění našich hříchů, ale odvracíme se od svých hříchů. To obrácení je velmi důležité. Ale usilujeme o proces posvěcení. Život v harmonii s Bohem a s jeho zákonem. Takže dodržujeme zákon ne proto, abychom byli zachráněni, ale protože je to správné a dobré, protože je to nádherné. Podívejme se na to, co říká apoštol Pavel. Je velmi důležité, abychom rozuměli Bibli a nebyli orientováni na mínění nějakých lidí či kazatelů. Římanům 7. kapitola. Pavel říká ve verši 7. Co na to řekneme, že zákon je hřích? V žádném případě. Avšak nebýt zákona, nebyl bych hřích poznal. Například o dychtivosti bych nevěděl, kdyby zákon neříkal nedychti. Pavel se ptá, je něco špatně s Božím zákonem? Ne.
To s námi je něco špatně. Zákon není špatný, to my jsme špatní. Zákon není hřích, to my jsme hřích. Podívejme se, jak Pavel nazývá Boží zákon. Verš 12. Zákon je ovšem svatý, přikázání je svaté, spravedlivé a dobré. Ve verši 14. Víme, že zákon je duchovní. Víš to, že zákon je duchovní? Mnoho lidí si myslí, no jo, zákonník, fanatik, apoštol morálky. Většina křesťanstva tady vůbec nepřišla k tomu, co vlastně centrem křesťanství je. 10 božích přikázání je v Bibli popisováno těmi samými superlativy jako Bůh samotný. Svatý, spravedlivý, dobrý je tady vzdávána chvála zákonu těmi samými slovy jako samotnému Bohu. A víte proč? Protože zákon a Bůh jsou jedno. A u 10 přikázání Bůh neříká, teď vám dávám 10 pravidel, ale začíná slovy, já jsem Hospodin, tvůj Bůh. Jde o to, že Bůh se tady zjevuje. Pokud by měl papírovou krabici, ze které by byla vyrobená stěna, tak bych přes tu stěnu prostrčil 10 prstů a ty bys těch 10 prstů viděl. Ale bylo by ti jasné, že za tou papírovou stěnou někdo stojí. A takovýmto způsobem musíme chápat 10 božích přikázání. Za těmito 10 přikázáními stojí Bůh, který k nám natahuje své ruce, abychom s ním žili v harmonii. To je to první, co musíme pochopit u 10 přikázání. Bůh a 10 božích přikázání jsou jen prostřednictvím těchto přikázání také rozeznávám, že já jsem hříšník. Když v Bibli čtu nebudeš lhát, tak mi Duch Svatý něco připomíná. Tamhle si to trochu přehnal, tam si neřekl úplnou pravdu. A další, nebudeš krást. Jak se s tím srovnáš? Fuf. Nebudeš dychtit po autě, ženě, domu svého blížního. A najednou zjišťuju, že jsem hříšník. A právě proto je důležité, aby těchto 10 přikázání bylo zvěstováno. Protože jedině prostřednictvím zvěstování těchto 10 přikázání lidé zjišťují svoji vlastní hříšnost a tímto se probouzí vědomí, že potřebují odpuštění. Toto je jediná cesta k pravému probuzení. A jedině takto může člověk hledat odpuštění a očištění u Boha. Jedině takto to hledáme a od Boha také dostáváme. Jedině prostřednictvím Božího zákona může být člověk probuzen a může si uvědomit velkou potřebu odpuštění a skutečně najít obrácení k Bohu a životě ve svatosti. Ale pokud odmítáme Boží zákon a říkáme, že už neplatí, že už ho nepotřebujeme, že už to nikoho nezajímá, pak vlastně vytváříme křesťanství, které není obrácené. Pak už jde jenom o tradici nebo o nějakou dogmatiku. Pak jde jenom o nadšení, o nějakou náladu, o zvěstování lásky, možná o zázraky a akci, o duchovní realitu, ale vevnitř chybí křesťanské způsoby. Chybí opravdové obrácení. Neexistuje, že by se někdo pozastavil nad vlastními hříchy a proto také žádné odpuštění hříchů a žádná touha po svatosti. Lidi, tady jde o vykuchané křesťanství, bez ohledu, jak svatě se navenek tváří. A není to to, co myslíme, že je třeba. Pozor, je to svod a odpadnutí. Když apoštol Pavel popisuje dobu konce, přemýšlejte, co tady říká. Jedná se o návrat Ježíše Krista. Ve 2. Tesalonicenským 2, ve verši 1, pokud jde o příchod Pána Ježíše, kolem něhož budeme zhromážděni, prosíme vás, bratři, druhý příchod.
Teď žijeme v duchovním čase a apoštol Pavel říká, že zákon je duchovní a my už jsme s Ježíšem v duchu sjednoceni. Ale až Ježíš přijde, budeme s ním skutečně sjednoceni. V realitě. Verš 2. Prosíme vás, bratři, abyste se nedali snadno vyvést z rovnováhy nebo vylékat nějakým projevem ducha, nebo řečí či listem domněle pocházejícím od nás, jako by den Páně měl už nastat. Podívejte se, je spousta sekt, které tvrdí, Ježíš už přišel. A to je špatně. Nenechejte se od nikoho svést. Existuje spousta způsobů. Morální, zákonický, jsou tady ty moderní způsoby vyhlašování náboženství lásky, možnost být sveden falešnými dary ducha, charismatický způsob svodů. Pavel tu říká, žádným způsobem se nenechte svést. Bezpodmínečně musí napřed dojít k odpadnutí a musí se zjevit člověk bez zákonnosti. Syn zatracení. Ten se postaví na odpor a povýší se nade všecko, co má jméno Boží, nebo čemu se vzdává božská podsta. Takže bude tady úplně chybět schopnost rozeznat pravého Boha. Dokonce usedne v chrámu Božím a bude se vydávat za Boha. A tak ano, jsou tady mnozí, kteří jsou aktivní v církvi, v chrámu a ano, mají autoritu a svádí lidi. Víte přece, co zatím brání tomu, aby se ukázal dříve, než přijde jeho čas. Ta nepravost, v němčině bezzákonnost, již působí. Čekáme tady na konkrétní událost, na člověka bezzákonnosti, ale už za času apoštola Pavla bylo toto tajemství nepravosti v působnosti a v našich dobách působí také. Ta nepravost již působí, ale jen skrytě, dokud nebude odstraněn z cesty ten, kdo tomu brání. A pak se ukáže ten zlý, v němčině bez zákona, kterého pán Ježíš zabije dechem svých úst a zničí svým slavným příchodem. Ten zlý přijde v moci satanově, bude konat kdejaký mocný čin, klamná znamení a zázraky. Takže tady v tomto svodu bez zákonnosti působí satan. Přijde v moci satanově, bude konat kdejaký mocný čin, klamná znamení a zázraky a všemožnou nepravostí bude svádět ty, kdo jdou k záhubě. Takže tato svedená církev se sice může navenek projevovat zázraky, ale ve skutečnosti tady působí satan. No a v dnešní době jsou do křesťanství importovány mnohé magické způsoby, New Age, ezoterika, bílá magie. Ve jménu Ježíše Krista se praktikuje magie. Satan už dlouho působí. Ale nejenom takto, ale také prostřednictvím této bezzákonnosti. A všemožnou nepravostí bude svádět ty, kdo jdou k záhubě, neboť nepřijali a nemilovali pravdu, která by je zachránila. Verš 11. Proto je Bůh vydává do moci klamu, aby uvěřili lži. Takže Bůh je tady tomu vydává, ještě tam zmáčkne tlačítko turbo. Verš 12. Tak budou odsouzeni všichni, kdo neuvěřili pravdě, ale nalezli zalíbení v nepravosti. Podívejte se, co je opak nepravosti. Pravda. Ježíš je pravda. Ale tady toto svedené křesťanství nechce slyšet pravdu. Nechtějí slyšet, že se musí obrátit. Tak, jako to bylo za času Ježíše. Když Ježíš konal zázraky, tak všichni přicházeli a všichni chtěli být uzdraveni. Chleba pro všechny, jasně, uděláme ho králem. Ale když Ježíš říkal, musíte se obrátit, musíte být dokonalí, jako váš nebeský Otec je dokonalý. Když mluvil o vlastní smrti, o své zástupné oběti, tak to nechtěli slyšet. O to se nikdo nezajímal. A jak to dnes vypadá? Existuje vůbec láska k pravdě?
Musíme si dávat pozor, abychom nebyli svedeni. V knize Zjevení, a vy víte, že to jsou slova Ježíšova, toho Ježíše Krista, který vstal z mrtvých. Slova, která řekl Ježíš apoštolu Janovi, který už byl pokročilého stáří. Podívejte se, co tady Ježíš říká. Právě jsme viděli člověka bez zákonnosti, tajemství bez zákonnosti, nepravosti, že Satan tady působí a chce svést křesťanství. Čtu ze Zjevení, kapitola 12, verš 17. Drak v hněvu vůči té ženě rozpoutal válku proti ostatnímu jejímu potomstvu, proti těm, kdo zachovávají přikázání Boží a drží se svědectví Ježíšova. Satan se obrací proti těm, kdo následují přikázání Boží a drží se svědectví Ježíšova. Všimáte si, jak důležitý je Boží zákon? Ale ti, kteří říkají, že Boží zákon je důležitý, je svatý a že je třeba ho dodržovat, ti jsou od křesťanů zavržení a zahnání. A je na ně nahlíženo jako na zákonníky, na někoho, kdo ještě nedozrál, na apoštoly morálky. Právě jedno vám chci říci, apoštol morálky. Co by na Ježíši bylo tak atraktivního, kdyby nebylo jeho morálky? A my potřebujeme znovu apoštoly morálky. A vlastně každý biblický apoštol byl apoštol morálky. A kdyby to tak nebylo, tak by vůbec neměli co říci. Protože volali lidi k Božímu svatému zákonu a k obrácení a žili touto silou. Lidi, toto je potřeba zdůraznit. Máme být hrdí na to, když nás nazývají apoštoly morálky. Nemáme být žádní pokrytci. Nemáme být zákonníci. Ale máme žít svatou morálkou. Takto také vystavět naše sbory a společenství. Satan vede válku proti všem, kteří zachovávají Boží přikázání a následují svědectví Ježíšovu. Zjevení 14, verš 12. Zde se ukáže vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a věrnost Ježíši. Ježíš říká jasně, že Boží zákon a víra v Ježíše patří dohromady. Na to je potřeba se soustředit. A chci uzavřít slovy apoštola Pavla, apoštola morálky, apoštola Pavla. V Titovi ve 2. kapitole 11. verš. Znovu se tu jedná o druhý příchod Kristův. Ukázala se Boží milost, která přináší spásu všem lidem. Lidi, tady jde o milost, ale to není žádný pláštík, kterým bychom měli přikrývat hříchy. Tady nejde o to, abychom dál pokračovali ve svých hříších a řekli, že Bůh to nebere tak vážně. Ukázala se Boží milost, která přináší spásu všem lidem. A vychovává, ano, Bůh nás chce vychovávat. Vychovává nás k tomu, abychom se zřekli bezbožnosti a světských vášní, žili rozumně, spravedlivě a zbožně v tomto věku a očekávali blažené splnění naděje a příchod slávy velikého Boha a našeho Spasitele Ježíše Krista. Tady je popsáno, že když přijde Ježíš, že to bude sláva. Pomyslete, jaká to bude sláva a nádhera. Tehdy, když andělé odvalili od hrobu kámen, tak ti vojáci padli jako mrtví, jak to světlo bylo silné. A v Bibli stojí, že Ježíš přijde z miliony andělů. Jaká to bude nádhera plná světla, která bude zářit po celém světě. On se za nás obětoval, aby nás vykoupil ze všeho hříchu, v němčině ze vší bezzákonnosti, a posvětil za svůj vlastní lid, horlivý v dobrých skutcích. Ne proto, abychom byli zachráněni, ale proto, že jsme zachráněni. To je rozdíl mezi křesťanem a zákonníkem. Tak mluv, napomínej a přesvědčuj se vším důrazem.
Nikdo ať tebou nepohrdá. A teď poslouchej ty, který pokládáš křesťany, kteří dodržují Boží zákon za něco menšího, nebo nimi snad pohrdáš. Jsi v nebezpečí, když pak podruhé přijde Ježíš Kristus. A je to vážná věc. Můžu ti jen poradit. Rozeznej znovu tu důležitost Božích přikázání. Rozeznej zatím Boha a obrať se od hříchů a bezzákonnosti. A ať tvé srdce touží po slávě a nádheře. Židům 12. kapitola, 14. verš. Podíváme se na to přesně. Opravdu nejsem dobrý v číslech a ve jménech. Židům 12. kapitola, 14. verš. Usilujte o pokoj se všemi a o svatost, bez níž nikdo nespatří Pána. Tímto chci uzavřít a doporučit ti, milý příteli, aby ses zabýval 10 božími přikázáními.